Dáš si to, činzáno, aperitivek? Aperitivek si dáš, činzáno? Pil jsi někdy činzáno, mistře? Rychlost je základ. Pil jsi někdy činzáno? Rychlost? Je základ. Pil jsi někdy činzáno? Chci... Rychlost. Můžu... Rychlost? No, můžeš. Pil jsi někdy činzáno? Rychlost si... Je základní rychlost. Pil jsi někdy činzáno? Ale rychlost je rychlost. Rychlost je nejvíc. Pil jsi někdy činzáno? A teď... Zastav se. No. Rychlost je rychlost. Pil jsi někdy činzáno? Rychlost je rychlost. Ty, já jsem tady neviděl. Tak pojď, rychle. Pojď, nebo jsi si u komáři. Pil jsi někdy činzáno? Rychlost je rychlost. No to je nejvíc rychlost. A činzáno jsi někdy pil? Nekecej! Rychlost? A rychlost? Rychlost je rychlost. A činzáno jsi někdy pil? Ano. A rychlost? A rychlost, ale mistře? Ano. Rychlost je rychlost. Rychlost. A činzáno jsi někdy pil? Ano. A rychlost? Je rychlost. A teď si zeptám. Činzáno jsi někdy pil? A co je rychlost? Bolest. Bolest. A co je bolest? Co je bolest? A to neukážu. Odpovědě. A činzáno jsi někdy pil? Kejo, vidím to. Mistře, a činzáno jsi někdy pil? A rychlost? Je rychlost. A teď si zeptám takovou ještě otázku. Tu nebudeš vidět. A činzáno jsi někdy pil? Ano. Perfektní. A co je rychlost? Je to rychlejší než činzáno? Je. Fakt jo? Takže rychlost je víc jak činzáno? Ano. Perfektní. Tak, je to tady? A rychlost je víc jak... Rychlost je víc jak činzáno, takže když si dá rychlost a my si dáme činzáno. Dí, činzáno je rychlost. Nazdar, psychiatrici. Já jsem zaplavati, dneska je pátek, konečně volno, free. Možná, maybe, se podívám večer do drogická stanice. Uvidíme, jak se bude štíti. Takže já si jdu dostavovat ještě bábovkos a potom až plavat. Nebo trapný, jdu si uklidit mobil. Pim. Po rozhovoru s Dýmě jezero vyhodilo až sem. Venku krásně prší. A ty jsi to udělal. Kvá, kvá. Opět jsem zelená žába. Nicméně my wife barví její Marvel, yes of course. Takže my si budeme zaběhat a ty jsi to udělal. Ano, ročinku, někdo jde v pátek chlastat a někdo jde zase běhat. Kvá, kvá. Zas. Tak, ano, ročinku, bylo to krásné výživné, nic mi někdo neví. Jsme Studánka Kokešov a myslím si, že i sem chodí polévková Munčasy pro water. Možná bude water kapati. A my za chvilku jedeme si pro šášulí. A máme tady obrazovou zprávu od Elišky. Takže dí na světě, sleduj to, před chvíli šel u Afy. A je nějaký vystylovaný. Nové botose, hadrose, takže všechno OK. Zřejmě tedy mi to má v ruce. To nic nemá. Nemá nic v ruce. Tak. Takže nevím, kde šel, nebo kde lajdal. Dobroš, takže víme, že mu nic není a ty jsi lidos. Příposové, teď Míra zapálil svíčku za Meissnera na Kaffertách, protože teď za chvíli vydám videosák 13.6. Comments. Ha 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 ha!
ještě mi píše Chajda číslo 166. Majsners, Majsners. Dalas. Chajda, ty jo, co se děje? Volá mě ze své. No, co pak? No. No. Jonatane, na psychiku, prosím tě. Co? Chvilku. Ještě jednou mi to řekni. Jestli bych smohl chtěl na chvilku Jonatane na psychickému. Já ti nerozumím, ještě mi to jednou řekni. Kdo? Jura. Jura nedá na psi... Co? Nedává, prostě on... Ten měl asi vložka takový... Já to je jedno, já to nechci jako... Ale počkej, jakože Jura má nějaký problém? Přeško. Co? Jo, prosím, Aleši, přijdeš, prosím. Počkej, ale jaký má problém Jura? Jura? No, ale... Já se na něj bojím, prostě. Vydělá hrozný věc. A je tam, jo? Je, prosím. Dobrý, tak já přijedu, jo? Dobrý, čau, čau. Co se tam děje do hajzlu? Nevím, co se tam děje, přijedu, jo? Pojedu tam. Chápete to, pivosové, co se tam opět děje? Každopádně, já jsem a nejenom šášulky. Dobro, tak tam prostě jedeme, za šášulku jedeme stejně až za hoďkos. A zjistíme situation, co má zase Otrando za psychické problémy. Zřejmě asi chlastlo světlo všechno dohromady. Nás. Budeme tam, co by dub, to je takový překladatelský oříšek. Opět už jsou mrakose, takže uvidíme, jestli bude pršet. Ale co se tam děje, nebo víme, že Zubejda Petra má psychické problémy. Jo. Ale že Otrando, jestli tady mi dostal ty prachy a třeba si koupil nějakou chlastos. Jakože teď nevím, co s tím teď aktuálně spolupracuju, tak mi přijde jakože na půdu, myslím si, že nic nebere, žádný fety. A jakože to nechápu, co to, co to jakože opět je. Vyfetlo to štístko, nebo se tady teď tam čuměl, když tím dělá takhle se na kolo. Takže zřejmě panáček. Čekaj, jo. Tady opravoval. Ale. To je ten šmejdíček, jak už jednou jsem přišel. Je to hrozný zloun. A je tam ze zadu, že jo. Počkej, jdeme on se chytič. Jo, takže... Hned mě viděl, tak hned vzal kramle. Takže minule jsem velice slušně požádal, aby odešel do zápěvy Německa. Takže mu prostě samozřejmě, když neviděl auto, tak se s tím snažil třeba i stahovat. Takže teď jsem vymyslel nebo vymyslel, s tou kačinou uvidíme. My si to spíš nedáme do stádia, ale close. No. Tak jdeme zjišťovat. Takže když mě nevolá Libodosička maličkatý, že tady jsou bykule. Jako to bych nečekal, že mě zavolá Zubejda. Ohledně Otranda. Takže fakt nemůžu mít nějaký psychický problém. Že on. Nic, za chvíli budeme, až my se rozvíjíme. Co to tak má být? Pokládám, že asi dobře říká malička, kdy bude u Adélky sedět. Maruška asi doma. A jo, tam asi nesedí člověče, protože to čas je vachrlaté. A tam někdo je? A je tam někdo? Kdyby si děli venku. Vám, že to není nějaký trek na mě. Abych si šel. To bylo jako vrchol. A jasně, prostě to vidíš. Je to asi ručník. Kutle. Hm.
fakt jako vytolený, jo, protože se samozřejmě nebudu tady spírat, když tady nejsem já nikdy. Adelko! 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 Nebyl tady ten na kole, ten chcípák? Nebyl takový ten chcípák, ty tady? Ne. Ten štísk, nebo jak se jmenuje, ty tady čuměl, když tě viděl, tak ujel. Co se tady děje? Oni tam šli? Mm-hmm. A proč po ní šli? Já jsem říkal, že jsem měl, když se přijde návštěvo, aby tam oni jakoby šli. To byla za kravina, ty vole, že jsem mu to vůbec takový řek. Co se děje? Mě volá Petra. Mm. Že je něco špatný ten? Co se děje? On chrápe, on... Něco se děje? Má. Čus? Nechce odcházet. Co se děje? Ale Jirka je prostě... Co? Ne, ale Jirka je prostě žárlivej, no. Ne. Počkej, vy jste mi řekla, že ty jsi na tom nějak psychicky špatně a já jako by ty, jak? Jak? Já nevím. Já jsem to teďka spal. Tadyhle ta, že bych nastala kvář. Počkej, o to se jedná, protože já jsem byl doma, jdu za chvilku pro dcerku. A Jirko? A co se děje? Tahle ta bych nastala kvář. Proč mi volala, mi řekni, proč? Já si 4 pěskleníček. O něj? Já si 4 skleničky, 5, už jsi ožral jako zase vlastně. A proč máš strach jakoby u něj? Co se mu děje? Co ti děje? Že spím? Já jsem se nedělal na chvilku pro dcerku. Já myslím, že fakt jsi na tom, že blbě. Já už jsem viděl, že myslím, že spácháš sebe ražit takové krabiny. Protože mu nemřekl, že na to všichni špatně. No to je ta maximálně. Já ne. Hele, já nechci odcházet zase. Já mi napadlo ti zavolat, Juro, ty vole. Ty jsi řekla, že jsi si zbalíš a odejdeš zase. Ne, každopádně, Libor šel tam dozadu pro tu vole, kačenu z Berin, tak to vlastně nebyl dobrý nápad jim to dovolovat. Oni zmizeli. Jo, oni tam šli. Já ne. Tam schválně, oni tam šli. Já jsem řekl, že až jí potkáš. Vole, jsi s nima. A proč mi tam nechtěli, na co bych tam dělal? Ty tam chceš jít? Nechci. Utíkej, za nima. Jsi v pohodě, jo? No, super. Nebo mi voláš, že jsi na psychicky špatně, jak já jsem vzal rychle auto, jedu sem a za chvilku jdu pro dcerku. Cvak? Ale buď ticho, Jirko. Vypítal, takhle, vypítal. Lepší jsem si jakoby k hovnu, než bys něco dělal, jo? Já zase vypítal, že jo, vypítal. On zastavoval se tady? Jo. Pověď ti dával? Prachy? Jo. Máš to? Jo. No mám, no. Ne, protože něco podívat. Ne, chytil jsem si, jo. Ne, protože něco podívat. Jo, jo. Ty drž hubu. No taky si, já nevím, jako... Ty drž hubu, ty jsi od toho starý. Debilové šli za ní, vole, pro tu kačenu. Oni pro ní šli? Jak to dopadne? Za chvilku tady budou, to zase není dobrý nápad, oni za chvilku tady přijdou, skačenou všichni ty šmejdi tam. To já budu se zatrhnout. A ty se to nestarej. Já nevím, co je. Ona, to vidí asi, tam. To asi Petra zase udělala. No, vidí Petra tam. To asi udělala. No, vidí tam. Petra. Vidí tam. Jelko, může vidět, jak to může vidět ty lístek? Jak to je dlouho zrba? Ty zase vydal s nákup? Jo. Ty vole, to ne, to... Ne. Ale proč? Ale to dělá Jura. On dělá litr, víš? Ty jsi o to nestarej. Počkej, poslouchej, nechce ho. Já potřebuji, aby si mohl kupovat cigarety a další pochutiny. Koupil to. Já jsem koupil všechny. Já koupil všechny. A ty hej, to není dobře. Buď ticho, já jsem nebojím. Může se otočit a odejít na chvilku. Počkej, tak já takovou rodič. Prosím tě, jsi opilá, aby si lehnul. Tohle to není dobré, ty jsem dal už asi přes tři a to není... Juro, chápeš, že já potřebuji, aby si mohl kupovat normálně celé cigarety a další věci. Halo, Aleši, ukážu to. Já to vidím, ale proč to dělal? Ještě jsem říkal, nedělej to. Že já ti spíš, co? Dobrý srdce, jo. Já vím, ona si mu říkat, chcete koupit si cigarety, když má něco chuť, tak se jde koupit. A dal jsem už asi ty vole 3,5 tisíce nebo kolik. A co? Juro, asi hodně, jo, to ne, já potřebuji, aby si měl peníze, aby si musel kupovat prostě, co potřebuješ, měl svoje peníze u sebe. Nebo si kupuješ kredit, nebo já nevím, půjdeš si třeba na zmrzlinu. Nevím už, co mám dělat. Každopádně... Já si ti řekl, kdo dělám. Ale to než... Já tě jako chválím, ale já potřebuji, aby si měl prostě svoje peníze k dispozici, na cokoliv tě napadne. Nechal jsi něco aspoň? 15 korun. Co máš na to říct? Když to řeknu blbě, budeš jít třeba koupit třeba flašku, tak si prostě koupíš. Jakože takhle jsem bral, víš co? Já jsem si koupil blbě, když to taky. Jak to je dlouho, co šli pryč? Půl hodiny. Až přitáhli, jo? Koupil jsem maso, koupil jsem milí kobáci. Já vím, ale proč dělat? To nebylo, že musí se Katka se sem dotáhnout. Já jsem říkal, až potká, až sem přijde. Repelent jsem koupil.
Jo, kupoval všechno. To je blázen. Ale já nepotřebuji si vydat peníze, já potřebuji disponovat nějakými penězma, kdyby cokoliv, cokoliv, prostě teď já nevím, na autobus někam pojede, víš co, aby měl prachy u sebe. Ještě jsem mu to říkal třikrát, už čtyřikrát. Když to věmu Aleši, on si sledu, no. De facto nemám i to za ní, co teď pět dní. To nedělej, ona dala taky jako mi všechny peníze, co měla, co jí zbylo, tak dala všechny peníze. Ale ty jsi tam vlastně skoro všechny peníze, co jsi udělal, ale to nemůžu. Já potřebuji, teďko třeba půjdeš si koupit, nevím, co by tě napadlo, třeba cíga nebo něco, a nemáš. Protože já potřebuji, abys měl prachy, proto nemám. Pracuješ. Když nemám, tak nekouřím. A Adelko, ty to není proto. Já to de facto nemám. Já příště řeknu, že si vydáme parád, mě prachy a já mu pak vždycky zase něco koupím, aspoň třeba cigaret, ne, když to není možný. Koupit tady, koupit tak všechny peníze, co vydělal, tak vlastně jsem dal. Nicméně, D byl před chvilkou, je to asi hodina, byl u Afy. Mám fotku. Já jsem šel pro peníze, tak šel proti mě. Už je tady? Já jsem šel pro peníze, tak šel proti mě. Já tam nejdu, ty vole, mě jsi nepracovali si CFka. Já nechápu, proč oni tam museli aktivně jít. Ale já ti říkám, že hlavně Berňák po ní touží. Ale ne, on už to přijde. Ne, on to, ale Libor říkal. Libor po ní touží. Ne, Libor už říkal předtím, že po ní si jde. Já jsem říkal, že OK, až ji potkáte. On tady chce ne, prostě. Nemusí to být hned. Jo, Libor si chce, aha. Aha. To asi nebyla dobrý nápad, jak jsem z toho to udělal dneska, ne? Protože za chvilku on asi nemyslí přitáhne do ví koho. A ty tam skejsnou do ví jak dlouho. Ve finále. Víš co, on mi potřeba, aby mu mladil držku trošku Liborosovi, ať mu tam trošku taky naložej, když tam leze. My jsme se dohodli, že my tam nebudeme, že tam nebudeme mezi sebou si líst. Já ho neznám. My jsme se dohodli, že my tam nebudeme mezi sebou líst. A ty, když sem přijde, tak se dohodneme, ale ne, že tam budeme se líst. Oni a pan se oni. Mě jenom volala mě. Nebo já nevím, komu ale mě volala, no. To je tvoje číslo, jak jsem volala, jo? Aspoň, že to vím. Petra, myslím, že nechci si tlehnout rač. Že to si pýta. Trošku si zdala, no. Ty vždycky máš takový stavy, když se prostě dáš trošku alkoholu. Co? Že jsem se šel prospat na dvě na tři hodinky? To ti vadí? Tak ona myslela, že ti něco je, tak moc se podívala. Dobrý, tak už to necháme být, běžte si vyspat. Jo, tak jsem se posezal. Když se nic nebude, to jsem si říkal, dobrý, co se děje. Prosím tě, až přijdou, máš jenom, že bys mě prozvonila? Jo. Jo, až přijde mě prozvonit, že přišli, že jsou prostě v pohodě. Jo. Já už jsem tady jakoby nepojedu. A jestli jsem teda přitáhnu tu kačinu, prosím mě prozvoň. Jo. Já ještě jedu pro dcerku, víš, jedu pro dcerku. Ona u rodičů. Já mám 5metrovou dcerku. No? Jo, budu 5metrovou. A tak se to vyčistilo, víš? Anží, volaj, ne, ale ještě jako 5metrovou, jako kolik je, 2 roky? No budou, no, já vím, že to je málo, ale lepší než... Co? No, tak to musí být super banka. Nějaká zakreslá 5metrů. To musí být... 200 kilo. Čeko, zabije. 200 kilo. Tam někdo má to, ještě řízek s chlebem. A to nezmukne. Jo, jestli ty jo. Nic mě bude asi pršet, tak možná pak schováme ručníky. Já ti pět dám asi kadelce, protože tam byli vepředu. Ono je to? Ono je nějaká máklá, Petra, víš, trošku psychicky. Pytle. Takže ona mě volá, takže Jura je psáno psychicky špatně. Blbečko, je tam už... Na to vidím. Ale že Jura udělá takový děčer takových peněz, ať si něco nechá, ne? Ať si něco nechá, když si něco koupí. Je tam ten, nebo není jiný? Já taky jsem tady dala, že? Tak on takový říkal, že to dává jako za Petru, viď? Ale stejně Petra dala všechny peníze, co měla, víc už taky nemá, že jo? Takže ty jsi jakoby dala do té kuchyně hrozně jakoby peněz. Vy tady není. Není? Ne. Teď jsem měl předtím fotku, že u Afy Paláce má nový boty, je to nějaký novej. Modrý boty má. Ty boty ty nějaký, ty má ode mě, no. Aha. Jo, on ještě není. Ne. Kde jí? Poslední viděl, když jsem šel pro záhodu. A začne, že pryč, jo? Tak já nevím, já co se odpohnout. Nic, počkej, a Ládíček? Ne, ten spí. Jo, spí. Nebo no. Tak počkej, já ty balíky možná dám taky ještě stranou, ať se to je to. Balíky. Jo, jinak teda, jo, udělali jste si vlastně v pohodě, jo, je to dobrý? Udělali jste taky, jo? Dobrý, to jsem rád. Počkej, já možná vezmu ještě vezmu jeden balík. Tohle je voda, to je jakoby na spáchu ní byla, tak to můžeme... Co? Dej se při pohledu. Tak počkej, já tady osmím stranou. Aby se probrala. Já počkej, ještě vezmu asi jeden belík. Takovýhle, víš, jakože já měl nervy, já jsem dneska letěl a za chvilku na mě čeká žába.
Pětimetrová žába na mě čeká. Tak, ona že chce tchýně něco zalévat, tak jí vezmu ještě belík, tady jeden belík to stačí. Tchýně něco chce zalévat, nebo já nevím co. Potřebuje mít velký belíky. A ještě jsem to všem říkal, když si tady objasním na 2-3 hodinky lehnout. A ještě tady nechali hřízky. No tak to bude prostě jako uklid. Já říkám, že to snědí kočky jako. No tady šeredí s tím jídlem, proč to nesnědí? Nebo ptáci, ale hlavně tam museli tam hned aktivně jít. Takže Liboros si hlavně chce, víš? Liboros! A ty aktivně voláš. No, tak dobrý, to je jedno, že jsem tady dělal. Lepší hovnu, než by tady fakt něco bylo, já jsem fakt nevěděl. Příště už budu, že zavolám Jurovi, co? Libor ji chce. Jako takhle? Takhle si pak dá k sobě do baráčku v tom případě, jestli chce. No já nevím, proč. Jako vodal se, ale jsi tady může být, ale sama. To si ale ještě mohlo? Mně to nenapadlo. Aničku, jak je pohoda? Je to dobrý, jo? Je to dobrý. Potřeba něco dokončit, nebo? Ne, dneska dobrý. Co tady máš? Vůňavku nějakou? Ty se voníš? Ne, to jsem našel. Ty jo, ty jsi nařáchlý. To je pohledávka. Ty jsi nařáchlý. Budeme zítra pokračovat ten předek, budeme dělat. Ale chubla, že víno bys neměl jít asi dneska. Tak Aničku, pro tebe vždycky jest. Jo, jestli můžu poprosit. Ale že bys mě třeba ještě ho vypíchnul? Teď jako nemusíš, bude no, tušet. No, můžu jo, mít, tak pojď si to, pojď si. Jo. Já se připravím na Marušku. Jinak, prosím tě. Jura dal zase skoro 1000 korun, teď dal do kuchyně. Dal teď nejvíc peněz, to je prostě... Co? Jo, dobrý, jo, lehký. Že si nechá ani peníze třeba pro svou potřebu něco? Jo, no tak ale on je dobrý, jo. A jakože do kuchyně dal úplně všechno. Počkej, já se ještě podívám, půjdeme, jo? Já se podívám ještě, jestli tady Maruška. Tak to jen vidíte. Už tam, zase tam... No. To je otranduje, zbojíte zlo. Zvláštní. Čau, prosím tě, u něj volala mě Zubejda Petra, že na tom je psychicky Jura špatně. Kdo? Jura, že na tom špatně psychicky. Jo. Je ožralá, nic. Je ožralá. Nicméně Librosiček s Berim šli tam dozadu zakačenou, prokačenou pro ní šli. To si dělá sranu. To byla ta skravina, že jsi mě tady to napadlo i to dovolit. A oni hned aktivně pro ní šli, že prej Librosce. Tak ať si vezme k sobě do baráčku. Ale jenom ona, než že sem přitáhne neví kolik zase lidí. Teď tady čo měl tady štísko, nebo jak se jmenuje, takhle ten vysvětovaný, ten bez zubů, tady byl na kole, když mě viděl, tak ujel. No takový ten, jak jsem mu taky vyprovázel. Jura teď dal zase do kuchyně, koupil nákup, udělal zase za 1000 korun. To není normální ten kluk. Já mu říkám, nech si nějaký prachy. Vždyť jo. Ne, on všechny dá prachy sem už. A pak nebude mít ani na cigarety. A pak nebude mít na nic. On si dal 3500? No, nevím na co. Petra dala 500, takže si dali 4000 během pár dní. Nic se já pojedu, no, tak kdyby snad Liboros nebude nějaký kraviny tady, no. Když tak mě prozvoň, kdyby se něco dělo. A zítra přijedu nějak dopoledne, jo. Dobře. Tak pa, Maruško, pa. Už tě líp, je ti líp. Vypadáš lepší, jít. On je lepšejší vzduch je takový, víš? Jak se ochladilo. Pa. Pa. A my jsou třeba hádky. Brikule, ano. Takže máme vlastně, ve scénáře jsou brikule. Teď jsou ve scénáři, mají brikule ve scénáři. No, lidi mají rádi brikule. To se balí tvoje a ukážu. Ale já tady jako nemůžu být non-stop. Pokud se tady nelíbí a odejdeš, tak prostě už ber to rozumí, už se nevracej. Ale můžeš tady být, my tady chceme, ale než asi někam odejdeš, ty tam dozadu k těm chcípákům nebo nevím. Za to nepochopí. Je to tak? Jdeme Ladičko? Jo. Chceme tě tady, jsi tady vítaná, ale když odejdeš zase někam do... Děláme to takhle jednou, že ty Aleši, no. Katka bude o toho u Jirky a já ty budu topíš, v kuchyni, to bych chtěla jako, kdyby to bylo tak není problém. Katka, proč by měla být u Jirky? Protože ta je jeho kamarádka. No. Ale on jí chce Liboros. On chce Liboros. On neví, já jí nechci, já jí neznám. Liboros jí chce, kde jsi pro ní šel, Liboros jí chce kuplovat. Liboros jí chce. No to vím, ale to... Jura, když byla přišla tě scháněl, chápeš to? Libor jí chce. Pěti se tě schánil. On tě všude schánil, on je strach. Proč by měl si tam brát nějakou kačenu? Libor je tady vedoucí. Ne, protože si se požádali s kým. Když se to chce, trošku ubrat volume s tím pitím, fakt. Když ty nepíšeš v pohodě, krásná, hodná, a když piješ, tak máš takový debilní nápad. Musíš mě mít. Ne, máš, že prostě, a chceš odcházet, když tady... Prostě já bar si Kirkové, ne? Jediná možnost, kde se můžeš odrazit trošičku, je tady. Potom můžeme se vymýšlet dál, ale když si budeš někde flákat s nějakýma chcípákama, to je bohovně.
to dopadne špatně. Víš? To má dobře. Teď si vím, že jsi jakoby čistunka, už nemáš ani džuhy, všechno a my potřebujeme... Ne? Co? Každý má nějakou minulost, ne? Nemáš taky úplně pěknou, dobrou minulost, ne? No, tak pozvíte. Tak bych to nevytahoval. Jura teď je v pohodě a chválím, dám se peníze, snaží se, chodí do práce, všechno. Ty jsi taky v pohodě, ale když se vožereš, tak máš takový nápady debilní, že... To mi říkám, no. Žilko, já jsem peníze tahoval i za tebe. No, fakt. Protože ty jsi za pět dní zdrhla. Fakt. Slíbila jsi něco, já jsem tahoval peníze i za tebe. No, neříkám, že ne. Já si myslím, že by to chtěl trošku ubrat z klidnice a jít si celé lehnout. Ne, nevymýšlet kraviny, ty vole. Buď tady, rád, že jsi tady s náma. Ty tam přijde Monča, dám jedno, sangu. Jedno, vyťapnu, ohýbáme do vody, aby se probrala. Asi potřebuji se trošku probrat. Dobro, tak já jdu, jo? Prosím k ní pak jenom, pojď tátičku. Prosím k mě prosím jenom, jo? Až přišli, jestli přišli s ní nebo ne, jo? Máš na prosím k ní, nebo ti mám zavolat? Mám. Máš na prosím k ní? Nebo zavolej, když tak. Za jak dlouho třeba? Za... Ten, no, belí. Nebo sosku, sosku, mě můžeš poslat, sosku? Sosku, no. Tak já ti půjdu zavolat třeba za hoďku, jo? A mě to zaplí, jo? Jo, dobroč. Dobrý. Tak čau, Petro. A buď hodná. Máme tě rádi. Nezlob. Nezlob. No, vrátí možnosti. No, jasný. No. Ne, ona zase vymýšlí nějaký hovna, ty, když je ožrala. Vím, však jo, ježišmarja, Riky. Tam a... tady tyhle půl dne, ty vole, stačilo mi, musel jsem odejít. Přitom Jirka jako teď dal velký peníze, jsem všechno, a jakože snaží se Jirka? Jirka se já snaží? Já vím, však dobrý, však to, jsi... jako, to je v pohodě. No. Jo, já jsem rád za to. Já neviděl jsi dneska Dýho? Člověk je tady v baráčku, není? Ne, on tady byl asi, ale někdo mě poslal fotku, že šel ve městě u Afy. Nevím, že jakoby lajdá celý den, proč? Jako co schání jde, viď? No, nevím, jestli šel s kárkou nebo bez kárky. Ne, bez kárky. Bez kárky. Mám tady fotku, mě poslali fanouškové, že ho viděli u Afy asi se hodinou. Jo, tak se jenom prochází a schání někoho, ale... A koho? Kde? Jo, všichni tady jsme, takže no, já nevím. No, pám, že na Jarču, ty vole. Ježiš, no bude. Aleluja. Jen tu ne. Jen tu ne, to v životě ne. Ty Jarča, ty vole, to je dílo samo o sobě. To tam je podle mě taky vzadu, jak šel Liboros. Ano. Liboros šel s Berim pro tu kačenu. Protože já jsem jako v debil vymyslel, že tady může být, tak on hnedka se chytil, že by chtěl jako kuplovat. Jasný, jo, jasný. Aha. A tam vzadu jestli taky není ta Jarča tady, tam bude, 100%. No někde tady budou všechny. Vzadu, protože ona šla s nějakým, je to vše, dva dny, s vyšším a ten měl nějaký kolo, který předpokládám, že asi koupil, logicky. To kolo, že jo. No ale to kolo od něho nechtěla určitě, ale. Ne, jakože on to koupil, říkám, v uvozovkách, no, že jo. Jasný, no. Nic, já tady ještě pak zavolám, ale se za hodinu, jestli se vrátili, nebo co se tady dělo. No. Já musím jít pro dcerku, víš, já mám dcerku. Jo, a ona je u rodičů teďkon. Mám obrovskou, ty vole, obrovitánskou. Kolik je teda? 13.8. budou 2 roky. Yeah. Zatím má jenom 5 metrů. Není to ještě mrňavý. No 5 metrů, je nějaká zakrslá. No tak až ty, stačí 5 metrů do pítku, anebo mít dítě, vole, 5 metrů, tak to... Jenom, že když to řeknu třeba Dýmu, tak on tomu věří, když řeknu, že má 5 metrů. Jo, on tomu aj věří. Jo, on to je vůle. Fůj breči, ty vole. Co zase? Já nevím, furt brečí. Jo, no jo. Nevím, jak... na tom psychicky nějak blbě. Přecitlivě, ale. Jo. Ládičku, já asi ale budu mít jenom litra půlku, tyjo. Protože, nevadilo by to, protože já jsem asi všechny 2 litry báry dal do trapu. Tak to nejde asi. Není to Berry? Támhle. Nevidíš, jestli to je Berry? Poznáš to támhle? Jo. Motá se, je to on. Je to Berry? Jo. Tady počkáme. To seš ty, Berry? Jo, seš to ty? Jo. Ten je taky v totálu. Tak počkám ještě na něj, já ti dám to, podívám se. Malinko se motá. A kde má Liborosa? No netuším, děkuji, že ho vyprovodit. To by bylo nejlepší. Ale kdyby mu tam Liborosovi trošku pomlátili držku, aby mu srazili hřebínek, aby tam pak nelez. No, však jasný, no. My jsme se dohodli, že prostě my se nebudeme navštěvovat, protože to plodí v zbytečné kraviny, víš? Ano. Pak se mlezou oni. Jo. Je to on? Pojď mi říct, Lemistře, kde máš kámoše? Já ještě se zkusím podívat, ale myslím si, že fakt mám už jenom litra půlky, čověče. To nevadí. Nevadilo by ti to ládičku? Já budu strašně rád. I za takovou malinkou litra půlovičku? Prosím tě, mám tady ještě poslední dvojku. Chceš teda dvojčičku radši? Jestli můžu. Jo. A ten igeliček, když tak to, jde mluvil jsem hnedka, hoď ten igelič. Jo. Radši. Kdo máš?
Kde ho máš, mistře? Zůstal tam? Je u Jarči. U Jarči. No. Tak ještě za chvíli se přitáhne, ty vole. Já ho tahat nebudu. A je tam ta kačena? Není. Není. A to tam všechno, Jarčák kdo? Jarčák tam je jí přítel znovu, nebo já nevím, já ho a, a proč nešel? Co? Proč nešel zpátky? Já ho tahat nebudu. Tak pojďte, ještě jdeme říct. Já jsem okradal, prosím tě, volala mě ta Zubejda, že se má Lotrando nějaký psychický problémy ve finále ožrala, takže jakoby nic. Takže to je asi o ničem, ne? Ona, no. Jenom, že nevím, jestli budu vedat s tou kačenou, když... Ahoj, Ladíku. Já jsem akorát dal Ladíčkovi to. No, hlavu, dvakrát. Tak, pojď, ještě jdu tady zpátky. Protože ona mě volala... Já jsem říkal, že ho táhnout nebudu zpátky. Řekl jsem Jarče, asi ho tam někde nechal. Je božrala, jo? Je božrala, jo? Samozřejmě. Tak ať si, když jsi přišel, tak ať si dojde. Já ho tam táhnul odsad. Tak dobrý, tak tam je nejhorší, aby pak nenapadlo Jarču zase, aby se, oni sem ještě pak lezli. Jarčo se nechá jako ne, aby napadnout. Ne, sem aby nelezla, víš? Ne. To nechceme takový, to víš, akce. To nechceme. Ona chce všichni, aby jsme lezli za ní, ale... No ne, Jarčo je zlo, víš, to není, no. Není hodná ženská, ty vole. No nic, a pak ještě až přitáhne, tak aspoň celá délka prozvoní. Víš o tom, že zase... Jura dal, vole, 1000 korun sem nákup? Já vím, no. To je blázen, vole. On si nenechá aspoň nějaký prachy pro sebe, ty jo. Proč to dělá? Machruje. Machruje. Jo, on to nechal jako, ale že si nenechá třeba 5 kilo, aspoň třeba, aby si koupil cigarety, nebo pivo, nebo já nevím co. No. Ty jo. Libor Oseček. Tak on aktivně, on ji prej chce, víš, tu kačenu. Libor si prej chce. Ale není tam kačina. Ale že on ji chce, jakoby... Ale... No, říká, je to Adelka, to říká já. Já bych chtěl každou, ale no. Třeba dnes. Ty jo. To je jedno, jestli by to byla ta nebo ta. Nevím, že ta je akorát tak... Z... Myslíš, že furt na to má. Ne, nemá... Paděli a v neděli. A nemá ona nějakou totenku nebo něco? Ne, určitě ne. Ne, myslíš, že nemá, jo? Ale že si Libor myslí, že na to má. Jo, jo, ale ona doví, co má taky. On má na časopis, tak. A Rik je to pravda. Vždyť jo. Já jsem tam scháněl nějakou kočenu v Turecku, nakonec to tam nedopadlo. No. A on si myslel, že tam se vede nějaký výkony, jakože no. Hodinový výkony, ne? Prděli a v neděli. Prděli v neděli. Tak, já ti jenom řeknu, že jsi to, že tam teda zůstal a musíme pro šášlu. Táhat nebudu. Já vím. Tak, jenom vám řeknu informace. Já jsem ho táhnul tam. Padl mě. Hele, tak, Libor tam zůstal. Je tam Jarča akorát se svým přítelem a kačeno tam není, tady zase jde v trapu. A on tam zůstal, se válet s nima. Takže zřejmě, jestli tam bude chrápat, já nevím. Že je v kávočku, víš? Já ho tahat zpátky. Prdíme na něj. Co? Krásně seš dneska. Jak herec. Můžu se zeptat? Tatínku, můžu se tě zeptat? No. Co jsi řekl? Že si budu na 2-3 hodinky lehnout. Ona mě volá Petra, že má nějaký psychický problém. Že si budu lehnout, pak vstanu a půjdu sama chasadal. No. Co udělala ona? Zavolala Alešovi, že já jsem úplně vtyčí, že jsem psychický lehnout. Já radši jsem jel, no. Že chci si zabít. To proč? No, fakt. Hele. Jo, a chlastá ti pivo, jo, kdyby jsi to viděl. Kdo? Nemá rozvolenou osobnost? Má, no. Asi jo, no. Jo, a chlastá ti pivo, kdyby jsi viděl. Jo. Dobře, tak ty asi uděláš hají, ne? Jdeš hajíkou, ne? Jdeš hají? Jdeš hají? Já ne, to se mnou chlastat. Nemám důvod. Jdeš hají? Nejde, to se mnou chlastat. Proč? Takže jsi unavec. Ty jsem dotáhnul z toho bláka tam. Tady se pro něco děje, ty vole. Dobro, žele. Ona si přitáhne hele, teď ukážu, Liborosa. Hele, teď ti ukážu Bejánka, když je možná lehne. Jo, počkej, imitace, no. Teď ti ukážu. No, ukáž. Tak, počkej, hele, a teď zkusíme odhadnout, koho bude imitovat teď Jura. Juro, dívej se, koho imituje, ukáž. Hele, kdo to je? Kdo to je? Kdo to je? Kdo to je? Ty. Ne. Ty tancuješ. Ale jsem jako v tlaku, ale... Teď jsi přišel, tak ty tancuješ. Ty jsem v tlaku. V tlaku, ty jsi v tlaku. Teď jsi takhle přišel. Jsi v tlaku, no. Teď jsi takhle přišel. Tak já ukážu tebe. No tak počkej, no. To jsem zvědavej. A to bude v tlaku taky? V tlaku? Teď jsi. Jo, v tlaku, jo. Dobrý, v tlaku, jo.
Kurá, čula, to mě požrali. Ale, a už Petru. Petru? Počkej, a... Ne, všechny naprdě. Co děláš? Tady je sranda. Končím, to je seru, ty chcípak. Aha, tak ty jsi, tak, ty jsi takováhle. Čuráku, co děláš, ty vole? Mrtko jedna. Co děláš, co mě dává? Rozvojená osobnost. Cítni třeba. Aha. Mrtko jedna. Takže ty jsi to zlo. Já nejsem zlo, on je zlo. A proč jako to zase se rozjela? Ty jsi rozvojená osobnost, ty sebe bavíme sranda, ty máš... To není dobré tady. Ty jsi schizofrenie. Ty máš skýzu. Má skýzu. Ne, no, rozdělal druhou osobnost. Peťo. Víš, co si myslím, že ten chlas tě prostě úplně rozdvojuje tu osobnost. Ty jsi normálně hotová. Proto jí spolil, že jo. Halo, my si děláme skýzu, jak se se prděl. A ty vidíte, šole, jak... Ha, já jdu, já na to mám, já myslím, za sedou. Petro, pokud se jí nelíbí, tak prostě my tě nedržíme. Protože fakt jako nechápu to. Kdo tě ubližuje? Dobrý Petro, jestli tě neubližuje, Petro, jestli tě neubližuje, tak prostě běž pryč, jo? Kdo tě ubližuje? Ty jsi v opilá, chápeš to, jsi v opilá a vymýšlíš kraviny, že já jsem se měl teď zbytečně. Už jako včera. No jakože ve finále jsem zase zjistil, že Libor šel tam. Já jdu, jo, dobrou. Vysedl na něj kouknu. Já jsem říkal, že... Já nejsi seru. Ty jsi tam byl? Ne. Já pak chytnu ještě nerva, uvidím nějakého chcípáka, rozeběhnu se. Co? Haží, když já stále jsou věci, tam ještě stan. Stan? Ne, tam jsou věci, tam ještě stan. Jo. Já nevím, no, co s ní. To už lepší nebude. Já tě pak chci ještě zavolám, večer jsi se vrátil, jo? Magurek. Tak pa. Tak čus, Lotrando, nějak to zvládni. Čau, mistře. Čau, Ládíku. Čau, Petro, a trošku to umírni. On to s toho myslí dobře, on tě scháděl 5 dní všude možně. Ale ty jsi trošku minimálně zvláštní. Tak, aspoň jsme se dozvěděli, že... Jo, kočička. Kdybych tě odchytil taky jemu domů. Protože jsem Magor. Ty ze mě začal úplně dělat brikule. Tak co zítra? Tady ty věci se vezmou, tam to se dodělá. Snad by se taky mohli dodělat. Já vím, že vajnost máte rádi, ale tak je potřeba malinko makat. A ne, když jsem tady já, že jo. A ne tady kapat. Nic, já tam asi nejdu, ale protože potkám tam ještě někoho třeba o mě něco řekne, co tam dělám, vypadni a já pak jsem takový pechlevej. Já jsem tam byl a domluvil jsem se tam s nima, že my se nebudeme maštěvovat. A chci... To je další chodního, to je ona. Kočičko! Když budeš chytrá, tak se budeš mít dobře. Aha. Ach, to je klibo rozvod. Tak jsme se dozvěděli. Dneska to máme brikule, takže aspoň máte brikule. Petra má fakt asi rozvojenou osobnost. Že najednou fakt jako žít začal fakt jako ve zlým. Rotrandu ještě jsem dal prostě všechny prachy a to znamená, že pokud to je taková psychická porucha, což ona, že jo, má na to ducho, nebere ty prášky, tak to prostě není to dobré. A je možné být o sebe, že se sebere a půjde do trapu. Zase abych ještě jako dával do kuchyně, ještě bych jako by teď kuchyň zamořovala. To nemá váhu, tohle z toho. Nevím, jestli byl dobrý rozhodnutí, který se... Já jsem mi trošku ovlivnil všechny. Že jsme vzali zpátky, ale prostě, když tam seděl, bylo mi líto, že jo. Teď už zase, jakože mě úplně není líto, ale... Země asi za to nemůže. Tak necháme to ještě plynout, kdyby náhodou... Kdyby si říkal maličkatý, se rozhodl, že se vrátí, nebudu tam s ním válet. Vidíš to? Hlavně, že si nemůže dojít ani pro co, pro nic. Ale když chce, tak dojde všude, že jo. Když Turecko, jak tam lítá, jak čamrda, to nic nebolalo, vole. To si myslím, že jestli to vidí, kdo by posuzoval jeho ducho, tak mu to sníží nebo možná i vemou, protože to tam lítá jak blázen. Vylez tam obrovský ten, tobogános, buginy, no je chodil obrovský, bez huky tam tančil, no. Tak zde ale, opět mi to spadlo, ale já se opravím. Tak už mi nekupuj nový, co mi vypadává, takový kroužek.
Beli se taky pěkně zkahočkoval. Jo. Nic, já tam prostě, na to já nemám nerv. Teď jsem vydal videosák, kdy zdravím Meissneros Comments. Videosáky zůstanou legendární a odjíždí Meissneros v černém vozítku. Ty vole. Vedle mě si dělá Maruška a zádu mi jsem Viking. Kdy tady vlastně byl obrovský dešťos a tak, jak jsem řekl, Comments tak zahřmělo, jo? Neuvěřitelný. To je prostě neuvěřitelný. Tak já musím jet pro obrovskou žábu, 5metrovou. Ona musím říct, že má přes 5 metrů. Takže tak. Jsme ládíček opět teda klasicky. Vajnos výšek, ale to pro něj jako, že vajnos a jedna pivězíček. To prostě. Já už jsem dneska nechci jet, takže vím, že když byli volat Zubejda, že se jde o nějaký vykulce ze strany Ozranda, tak já se prostě nejedu. Tam přijdeš, ano, jak pohodě, ale za chvilku je jiná. Ne, jinak. Ty nemají kecáš s ní, otočíš se a za minutu je úplně jiná. Úplně to je prostě, podle mě to nějaká skýza. Není možný, že jo? Že takhle dokáže být normální, jakože smutná, spíš jakože ukřivněná brečí, najednou je zlá, úplně psycho. Rávky, brikulose. Nicméně to video ještě necháme plynout a ještě zkusím třeba zavolat. Mám za 10.7, takže za chvilku musím. Šášulka moje, žabička moje. Malinka tam, ona je hrozně malinká. Ona má teda přes 5 metrů, ale furt bude malinká, když bude mít 6 metrů. Ona ve finále růstá až do 10 metrů, no, tak jako musím koupit nějaký speciální vozítko pro ní. Jakože to se nevíde, že 10 metrů, to by musel vyříznout střechu, ty vole. Ale my to dáme, my to lidé dáme, když budeme 10 metrů. Takže 10 metrů je max, ona pak už nepůjde přes 10 metrů, ale... Víš co, jako taky je to, máš to pak nějakou starost, víš to oblečení, musíš to šít, že jo, musíš prostě nechat šít, tam jak se šijou stany a hangáry, že jo. Jako ty boty ty taky, že jo, to vlastně, dá se to udělat takže z malých kánojí, OK, tak jakože kánoje, na to se dá ze spoda guma. Takže jako ty boty OK, a zase jako šněrovačky, takže to se musí tam dát prostě lana. Jinak jako to oblečení, pak oni to ušijou, jo, a zase to šijou měsíc, to prostě není hned, že jo, musí to objednat, že úplně každá prostě šášulka nemá 10 metrů, to je, jsou s tím určité problémy, takže asi každý ví, kdo má dítě, že to není tak jednoduché. Myslím, že my to necháme úplně, a ještě budeme volat ti Adelce. Papa! Tak, zkusíme zavolat Adelce. Holky jsem dal vypopáníčko. Ještě, a jestli se nám vrátil, ale kdyby si říká maličkatý, nebo nevrátil, jestli to vezme. Tak. Chápeš to? Komu tam pak zavolat? Marušce, tak to je, víš co, tady to nezajímá. U sebe. Co říkám, zavolám za hodinu, protože mě nemůžeš prozvonit, zase nemáš kredit. Víte, se zvedá. Chápeš to? Volaný účastník se nehlásí. Opakujte prosím. Ještě jednou, vole. Otrandovi bych volal, jakože... Otrandovi zavolat? To byl moment. Tak, zkusíme Otranda. Teď to taky zvoní. No? Čus, už se vrátil Liboros, nevíš? Protože já volám Adelce, ono to neber zas. Jo, já jsem odcházal, už jsem vracel, tak já nevím. A Liboros už se vrátil taky, Liboros? Jo, už to byl nějaký fanoušek, nevím, z Bechova nebo co. No. No, tak já bych mu dal pivo. No, to je zase moje, vole, no, zase co, že co odejít, tak si dala tašky, no, tak. A odešla? Nevím, když jsem odcházal, tak jsem vracel s ním, tak já nevím. Jo, ty jsi... Já mám bodu zamknutou, je to jedno. Jo, ty jsi jel spryč, jo? Jo, jo, jo. Já jsem v městě, no.
A Libor se viděl, že přišel nebo ne? Jo, když jsem odcházel, tak přišel. Jo. Ale jestli odejde, tak asi už bych se na ní vyprdnul. To je furt do kolečka s ní, čověče. No, to je bohovně. Hm. Dobro, jo, tak ale zatím. Jo, je bingos, čus, hodnej, čus, čau. Tak, já si zkusím zavolat Adelce, ale pustím to jenom, když to vezme. No, ale čau, se tě nemůžu dovolat. Už se vrátil, Libor? No, vrátil, už se vrátil, no. Jo, že tam byl nějaký fanoušek nebo co, jo. A co ta Petra? On to prej zamknul, víš, Jura, že šel pryč? Petra tam je? Jura šel pryč, ale Petra je tady, sedí na lavici. Jo, že prej to zamknul, nebo já nevím, co zase ty za kraviny. No, jo. Protože už nemůže to vidět. Už má hodně. No, já tak, se ani nevím. Tak já nevím, jestli pustit do kuchyni, nebo se na ní vyprdnout, co myslíš ty? Ado? Jo, ať tam počká na něj, ať tam zase nezavšivuje kuchyň. Dobrý jo, tak jsem rád, přijdu zítra, jo? Ale prostě v pohodě, jo? Je v pohodě, jo? Dobrý jo? Tak nedělá zle. Dobrý, tak jo, dobrou. Čau, díky. Čau. Tak to jsou vole story, vole, to prostě nevymyslíš, ne, píposové, nebo nepochopíš. Tak ještě vám ukážu tady výhledos. Když jsem malý cepartík, tak jsem vlastně odsud vycházel do školy. Krásně výhled dostal obě. Dobro, takže všechno víme a budeme pokračovat. Doufejme, že zítra už tam prostě nepojedu za kopretinkou Zubejdou. Fujky. Pím. Ještě něco na závěr. Na závěr, vole. Já bych si dal zase ten nesmetaný rozhovor s dým, ale to už... Jo, neptal jsem se, jestli tam je dý. Co si na závěr. Něco vymyslím, pím. Nos. Nos. De maslon. Nos. A máme další slovo nos. Yeah. A to je dneska na závěr. Wow. A na závěr úplně uděláme, jak dělá lev. A máme tady oslavičku, protože u nás, nebo s námi, bude Kačenka. Každopádně, jaké slovo teď se naučila říct? Šašulka, a já vám to napojím. Kačenko, jaký slovo se naučila říct? Šašulka. Moje dcera. A jaký slovo se naučila říct? Ukazuju ti, co umí říct? Nosánek umí. Nos! Chápeš to? Takže si pustí další nos a všechno vidíte. A stále jste byli. No, co to je? Voila. Hotovej, Rumíček, já zázračný. Dobrej. Já tě nezvednu, chápeš? Hop. Já, hop. Puste. Hop, já vlastně nemůžu ještě zvedat. No, sedej. Zvedle. Pane Osi, chytni, sedej. A ty ještě nemůžu, pojď sedí. Baru. A ty ještě nemůžu vlastně ještě zvedat, ty vole. Baru. Děkuji, Aleši. Vy si tady inknou.